Dobrý den. Peter Lynch a 14. kapitola knihy One Up on Wall Street. Zde se již přesouváme k fázi, když jsme akci nakoupili a nyní co s tím. Peter Lynch doporučuje pravidelně kontrolovat ten náš investiční příběh, ten důvod, proč jsme akci koupili. Já osobně mluvím o investiční tezi, to jsme diskutovali v předcházejících videích. Jak často bychom měli společnost kontrolovat? Lynch doporučuje jednou za několik měsíců, možná v tom aktuálním kontextu 21. století, můžeme společnost kontrolovat jednou za čtvrtletí. Pokud reportuje čtvrtletní výsledky, tak je to příhodné. Pokud reportuje například jednou za půl roku, podle mě můžeme klidně s čistou hlavou kontrolovat výsledky společnosti i půlročně. Samozřejmě můžeme kontrolovat vývoj zisku, vývoj tržeb, marží, toho kontextu, toho biznesu, jak ho management reportuje a prezentuje, anebo také můžeme kontrolovat produkty jako takové, jestli se dobře prodávají, jestli na trhu panuje dobrý sentiment, co říkají naši známí, tak jak jsme se bavili možná v těch úvodních videích této série knihy One Up on Wall Street. Peter Lynch má samozřejmě nejradši růstové akcie malé rostoucí společnosti, jak možná vyplynulo z toho, jak jsme se bavili o klasifikaci Petra Lynche. A Lynch říká, že každá růstová společnost má tři fáze. Ta první je startup, druhá je období růstu, a třetí je období nasycení trhu. Pokud se podíváme na tu první. Ta perioda startupu, té situace, kdy má firma nějakou investiční myšlenku a ještě není úplně jasné, zda tato myšlenka bude profitabilní. Tedy z pohledu investora je tato fáze nejrizikovější. Tak toto vidí Peter Lynch. Poté máme fázi růstu. To je období, kdy již tato investiční myšlenka byla na trhu vyzkoušena a společnost tuto myšlenku replikuje na nových regionech, v nových prodejnách, u nových zákazníků obecně. A je to často fáze rapidního růstu zisku, protože stačí vzít tu úspěšnou myšlenku a co nejvíce krátý zreplikovat. A toto je podle Petra Linče nejbezpečnější fáze pro investování a také nejprofitabilnější, protože se cena akcie může z desetinásobit nebo dokonce ze sto násobit, pokud firma dokáže reinvestovat kapitál, expandovat desítky let, tak klidně se můžeme dívat na cenu akcie, která se ze sto násobí. A na takové příklady se podíváme za moment. A třetí fáze, společnosti je fáze nasycení trhu. To je fáze, když společnost obsloužila nebo pravidelně obsluhuje ty zákazníky, které prakticky může obsloužit, pokud společnost expandovala všude v daném regionu, opravdu obsluhuje každého. Ultimátně jsme limitováni počtem lidí na země kouly, tedy pro každou společnost existuje nějaký limit. A tato fáze je ošemetná z pohledu Lynche, protože zisky již nerostou, často společnost vyplácí dividendy a ta valuace, to ocenění akcie, se v této fázi snižuje, a tady existuje prostor pro kapitálovou ztrátu pro investora. Pojďme se nyní podívat na nějaké příklady, které Lynch v této kapitole uvádí. Prvním příkladem je McDonald's. McDonald's. Se v roce 1972 dostal do fáze, kdy trh nevěřil, že společnost dokáže nadále růst. Francíza McDonald's totiž již byla v Americe prakticky na každém rohu, tak jak by mohl tento fast food expandovat. Mezi roky 1972 a 1982 se tak akcie obchodovala za přibližně stejnou cenu. Samozřejmě s krátkodobými výkyvy propad o 20 až 30 nebyl výjimkou. Sentiment ohledně společnosti a tedy i akcie se změnil a trh postupně během tohoto období přecenil McDonald's z růstové akcie na pomalu rostoucí či stagnující společnost. Což se projevilo také ve stagnaci ceny akcie. Ovšem, zisky byly robustní a PE poměr se takto snížil z 30 na 12. Ovšem, McDonaldu se dále podařilo expandovat. Nainstalovali Drive-in okýnka, Tržby z těchto se staly třetinou celkových tržeb. Dále zavedli snídaně, čímž využili dobu, kdy byly jejich provozy prázdné a takto velmi levně zvýšili své tržby o 20%. Přidávali také další jídla na své meny a jakmile byl nastartován další růst a trh ho rozeznal, z McDonald's se stala opět růstová akcie s vyšším PE poměrem. Na grafu můžeme vidět, jak cena akcie od roku 1982 zamířila víceméně neustále nahoru. V následující desítky let se McDonaldu podařilo expandovat v zahraničí téměř po celém světě. Cena akcie za posledních 40 let vzrostla z 1,5 dolaru na 230. Není automatické, že se společnosti podaří expandovat v novém regionu, protože zákazníci mohou mít jiné zvyky a preference. Lynch napříč knihou uvádí také příklady, kde velkou expanzi očekával, ale kde se spálil, protože zákazníci na nových místech chtěli jednoduše něco jiného. McDonald's je dobrým příkladem, jak se vyvíjí cena akcie podle toho, v jaké části svého životního cyklu se společnost nachází. Lynch v kapitole diskutuje také aerolinky, do kterých investoval. Aerolinky jsou cyklický biznis a zkušenosti Lynche ilustrují, že bychom měli odolat lákavému příběhu o neomezeném růstu. Zvlášť v případě těchto cyklických společností či indikátorů, které poukazují naopak. Lynch investoval do Texas Air a nechal se zlákat úspěchem posledních let. Texas Air totiž vlastnil Continental Air, který prošel bankrotem. Společnost se podařilo opět nastartovat a osekat náklady, což indikovalo velkou profitabilitu do budoucnosti. A takto se to opravdu vyvíjelo. Z mrtvých vstání se dařilo, akcie se strojnásobila, což bylo dále umocněno nákupem velkého podílu v Eastern Airlines. Ovšem, Lynch později neprodal, ale přikoupil za desetinásobnou cenu oproti situaci při bankrotu. Texas Air stála 48 dolarů s vyhlídkou ročního zisku 15 dolarů na akci. Texas Air měl ovšem vysoký dluh a operace společnosti nebyly, kdo ví, jak zářné. Spožďování letů, ztráty zavazadel, toto se dokonce dostalo do novin. Nad to nespokojení zaměstnanci, kteří tvořili silné odbory. Jednotlivé části společnosti jednoduše do sebe nezapadaly. Navíc Lynch píše, že aerolinky jsou jako restaurace. Desítky let můžete budovat reputaci, kterou pak během několika týdnů můžete opět ztratit. Management sliboval provozní úspory, ale Lynch si neuvědomil, že k úsporám nemusí nikdy dojít. Společnost prohrála tržní podíl na úkor Delta Airlines, zisky utrpěly a cena akcie se propadla. Lynch ztratil, protože ignoroval zejména negativní sentiment a zprávy ze strany zákazníků a zaměstnanců, což se přetavilo v úpadek provozních výsledků. A toto bylo zvýrazněné zadlužením a cyklickou povahou leteckého sektoru. Jen doplním, že Continental Airlines byly v roce 2012 sloučeny s United.